Ahoj kamarádi, dneska bych vás chtěl pozvat do hypermarketu Globus Ohlava, kde přijde pan Mikuláš, slečna Čertová a nejvíc andělků na celém světě. Kolik Martina? 15 andělků, no prostě hodně moc bude přeandělkováno. 1.12.2012 od 14 do 18 hodin vás budeme čekat. Po celém obchodě bude cestička andělků. A když všechny najdete a splníte úkoly, že jo, ano, hry, které vám zadají ti andělci, že jo, budete vítězové. Dostanete dárečky, namalujeme vám celou hlavu barvičkama barevnýma, můžete si vyzdobit perníčky, vyrobit svícinky, ozdobit stromeček a pak sníst i ty perníčky a je toho ještě moc a postavit sněhuláka, zahrát si hokej a už to mě dlouhé, Martina, že jako se už to nemám prozrazovat, protože všechno prý vypozradím. No, tak ahoj děti a dospěláci, ahoj, tralalinky, juchinky, jupinečky, jupinky.